A já ti dám dvě věci, jo, a to co by sázor, tak to ukáž. Pejna. Dobře, tohle. Kde to je? Tady. Tak kde? A klíště. Klíště. On řekl klíče. Tak to pejně. Kde to je potom? Vyvěci k tomu klíče. No. Klíče a tohle. Co to je tohle? To je těžký, co? Žámek. Jo, dobrý. Dobrý. Tak to nevíš, teďka máš tři věci teda, ale už čtyři možná. Co je to mokrý? Tak co je? Kuchátka. Hezký. O ne. To musíme říct. Tak jo. Vy jsi? Ne, ty to vidí. To je dobře. Ale já bych vás neporazili. Razítko? Já dobře. Nebo nám další? Nechodně. Jo, výborně. Dobrý, dobrý, dobrý. Tak, jsem dát čátek. Ať ještě kousek lidu. Tak, stopni si na špičky. Tak, a nahoru došáhneš? OK. Ne. Za záda. A jenom posou. A proč? Ještě běž krok k tomu. Ještě si děje kruček. Tak. No, výborně. Asi to. Nahoru se postav prosa. Jo, výborně. Co Maruška? Na špičky, Maruš. Jsi na špičky? No, máš provázek. No, tam seš? Jo, no, ještě jednou. Výborně. Máte pět otázek a musíte odpovědět aspoň na tři, abyste dostali dvě karty. Takže, první otázka. Jaké je hlavní město České republiky? Praha. Praha. Jaké je nejvyšší zvíře? Žirafa. Správně. Jaké jsou barvy na naší vlajce? Červená, bílá a modrá. Kolik bylo medvědů s cibulkou? 6. Jakou barvu má komín u tramvaje? Černou. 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 U tramvaje komín? Není žádnej. No, správně. Plnej počet, jo? Hezky. Děcka, skadí! Děcka, skadí! Děcka, skadí! Děcka, skadí! Děcka, skadí! No, to je vše! A na to chyťo! A skoďte ho, ano! A zlejtejte ho! Zlejtejte ho! Chudá tygr, tak tohle přežije. Kolik tady ještě má být skupin, Honzo? Kolikrát tě to ještě čeká? Honzo, hezký. Dobrý. Honzo, dobrý, Bohoušku, taky dost. Hele, na Honzu. Hula hop, hezký. Teda, super. Paráda. Hezký. No. Dobrý kluci. Vendulka taky točí, hezký. Vendulka, super. Dobrý. A Kačenka, hele, hezky. Kačenka taky. To byl nějaký twister, ne? Lukáši? Hele, Kačka, podívej, ne? Krásně. Kači, bravo. Jo. A Anetka, hezky, podívej. Kočí. Dobrý. Musíte mít minimálně 12 hodů, abyste dostali dvě karty. 12 zásahů, jo? 12 zásahů. Tak počkej, jak se jde. Tak to, ani jedna. Ani jedna. Teda. Ani jedna. Tak jako to je, dojdejte. No tak jdeme, Terko. Vy jste další dvojce. Ale my máme jenom jeden. Tak jim dejte. Nebo tři, no. Tak jeden tam dejte, holky. Už
dvojka házet. Oni hrajou taky těžký. Jdeme, pojďte. Házej. Ale ta holkice, přestej. Jdeme. Tak holky, kdo nemá balonek? No. Holky nemáte balonek, kdo ještě nemá? Jdeme házet? Pojďte. Tři? Tak kolik tři? Já mám to. Naše tady či lektorky, koukám. Si to užívají víc než děti. Ty jdeš taky sama a potom jdete až spolu. Jo, tak a jako, já už jinou neznám. Takový to, okolo co je boně, to znáš. Ne, no, nebo to třeba jedu na koni, nebo koní klatí. Jo, koni. A to já neznám, já znám jenom jedu na koni. No, vidíš. To je boně. Okolo co je boně, protože tam to je, pak to tam boně. Nebo třeba prší. Tam jsou taky. A jo, a tady prší. To přespívaj. To je bimba hla. Spašil. Divoký koně. A teď jdeme spolu. A musíme spát jako stejnou písničku. A jakou dáme? No. Kokolo či boně. Pojedeme. Jo, jako slow. Pojedeme pomalu. To jsou chromí koně. Máme to. Hezky. Krása.